Taky malinko pouknu aspoň ne, na Ondu. Ty vole. Kopnu to tady ty jenom a budeme spolu. Už boli záda. Ty vole, já padám jako. Ty vole, stačí. Ale já už pak nevím. No, už to vypadá dobře. Stojíme to jako krávníci. Jste staselní, který tohle hrajou půl hodiny, co to udělal. Já už padám normálně. Jo a ještě je pravidlo, jakmile někdo, když bude dávat tu nohu jako takhle někam dál, a jakmile hejbne s tou druhou, tak vypadává. No skvělý, takže jsem jako se narovnala. Tady jsou To máš lehký. takže já ti normálně kopnu do ty. Jo, a musíš tam položit zase. Tak jak jsi to měl, tak? No ty zase popojď touhle. No, dobrý. No, to je to. Jako tamhle, to je kvalita. To už není přímo tam. No, to přesně motore. Ježíš, to teďka udělám. Ale vidím, že Verča vypadá jako první. Verča už má dost, no. Dobrá grupa. Ale kýtě, já to udělám taky ty chybo. Já ti sviňárnu. Musíš vymotat. No, ty vole. A to si nějak špindil. My furt stojíme dobře. Já jsem pak toho polohu jako. Já taky. Ani bolej záda. Verčo, pohlasa, neprostý kalhoty taky. No, Verčo je sama. Verča nejde.